udělal asi nějaký poplach, možná nějaký vichr v kabině. Hráči se srovnali a pak už to utkání bylo vyrovnanější. První třetina patřila k tomu nejlepšímu, co jsme od národního týmu v této sezóně viděli. A začíná tedy šestý zápas dubnové série. A na ledě je znovu zahajovací sestava rozhrávat v útočném pásmu. Na podruhé Špaček zkusil vyhodit podél hrazení, ale tam číhal Ivan a je to možnost pro Baláže, kterou zastavuje Málek. Málek výborně přesunul se proti kotouči, zabral co nejvíce místa a viděli. Pau prostě, zatím nás rozhodčí šetří, protože to ve stoumážích, je to vlastně v soubojích, takže to není tak jasné. Měli bychom si na to dávat. Třeba už je, ale... Oni jsou asi dvě nebo tři statistiky, ono se to potom upravuje. Těžko říct, kdo, co... Teď ale může Vrána zaútočit a Ondřej Kaše, tohle bude určitě započítaný pokus. Škorvánek zasahuje 9 minut před koncem první třetiny, šance českého týmu, ale skóre stále stejné 0-0. Zaútočník ale dnes už dostal místo ve čtvrté formaci a tady je poslední šance Ondřeje Kašeho. Stal od Karla Mlejnka v Litvínově, nejenom v playoff, ale i v celé základní části. Byl zkrátka hodně ve hře. Jakub Vrána teď propustil kotouč právě pro Ondřeje Kašeho. Ten hledá Davida Špačka, ten už je před brankou a dává gól. David Špaček. Tak to je skvělý start v národním týmu. Včera v prvním utkání přihrávka a dneska gól. Čas 11.30, Česko vede 1-0. Krásná akce, krásné uvolnění pravé strany a hlavně to najetí do té pravé strany. Vlastně David Špaček jako pravé křídlo se tam schoval, držel si mantinel, udržel šířku. Tady to uvidíte, jak tam dupne, jak si odskočí trošku do té pravé strany z jeho pohledu a nekompromisní zakončení na dlouhou tyč. A tohle byla akce debutantů dvojzápasu se Slovenskem. Ondřej Kaše, přihrávka, David Špaček, gol. A nelze než konstatovat, že Špačků není v národním týmu nikdy dost. Lenka prostrčil kotouč mezi bruslem i Sukela. Nakonec se vypálil Ščotka. A pobyt naší první formace v útočném pásmu se slovenským fanouškům vůbec nelíbí. Červenková zcela. Ale Roman stále čeká na další. Roman Červenka, tak Filip Chlapík, tak Ondřej Kaše, prostě všichni, kdo byli na ledě, najednou mají kam posunovat ten puk a nejsou to těžké přihrávky, je to všechno nablízko. Kondelík, Jakub Galvas vrací Zábranskému a ten našel přesně Kondelíka úplně volného v útočném pásmu. Kondelíková střela, ještě dodáška, ale všechno řeší Škorvánek. Vlastně zápasu Stanislava Škorvánka. Tady vidíme ještě Jakima Kondelíka, dostal krásnou přihrávku na druhou stranu, ale Slováci tam úplně opustili ten prostor, tu šířku ztratili. Tady alespoň částečně Jakub Krejčík ještě zůstává, ale nohu přes mantinel už má Ticháček. Tady je Ondřej Kaše, Kantner, jeho střela a Škorvánek si teď nebyl jistý, ale měl ten kotouč ve své výstroji. Na výborná akce od Ondřeje Kašeho, viděli jste ve středním pásmu, jak do toho kopnul, jak vlastně rozjel celou tu akci. Skvělá přihrávka na Kantnera, i dobré zakončení, Škorvánek si nebyl jistý, jestli mu to z toho teploměru někam neodskočí, nevypadne. Věděl o Tomáškovi. David Špaček, ale ztratil kotouč a Slováci jdou do rychlé protiakce. Je tam Baláž a nakonec lapačka Jakuba Málka řeší situaci. A byl důležitý návrat také Jakuba Vrány do té obrany, protože Baláž čekal samozřejmě na tu přihrávku, že ji bude moct dávat. A teď sledujte, ne, tohle je Jakub Rychlovský. Tam bylo krásně vidět, jak ve středním pásmu se podíval, jestli to může dát hned na Kondelíka. Potom musel dělat rychlý kroky a teď sledujte ten návrat do obrany. U Kašíka Vrána a už mu to nejde dát, takže Baláž musel jít do zakončení. Rychlil slovenskou rozehrávku. Lantoši už je v útočném pásmu. Zbývá 18 sekund do konce druhé třetiny. Lantoši na Cingela. Cingel vystřelil a trefil bránu a je vyrovnáno 1-1. A přesilovku 5-3. Ono jak to šlo z úhlu, tak to šlo do té středové tyče. Aspoň mám ten pocit, protože Cingel trefil. Jo, šlo až dozadu. My jsme to viděli v tom oblouku brány, že ten kotouč opravdu naši bránu navštívil. Na chvilku sice, ale výborně trefené, těžko chytatelné. No a tenhle gól je tak trochu zásluhou diváků, protože tak hůčili z hlediště na Cingela, aby vystřelil, protože jak ten čas utíkal, až ho nutili vystřelit a zakončit. Okuliár nedostal se nakonec k té prudké přihrávce
od mantinelu, ale Lantoš ještě drží pásmo, Ivan na modré čáře a Cingelová zcela. Tak nakonec jsme to zvládli, viděli jste, že asi nejnebezpečnější byla tahle Cingelová rána. On to byla tyč, pozor, ono se to odrazilo do té kratší tyče. Mašín vrací Tomáškovi do jízdy a tomu se nabízel Ondřej Kraše. Ne, tam už je Ondřej Kovařčík, omlouvám se, a Tomášek kombinuje s Davidem Špačkem, ten střílí a tentokrát Škorvánek zasahuje. Možná pomoc pro ty útočníky, vidíte, pod jakým tlakem tam byl David Tomášek na tom mantinelu. Dva hráči na něj myslejí, on má ten buk pod kontrolou, ale nemá s tím co dělat. A když se mu nikdo nenabídne, tak o něj přijde. Jakub Galvás, Ondřej Kovařčík, přihrávka na krátko na Pavla Kousala. Ten manévruje proti obránci a nakonec připravil pozici pro Kolítka. Ten ještě jednu pro Ondřeje Kovařčíka, který zůstal úplně nekrytý před brankou. Ale zase byl snad až příliš blízko ke Škorvánkovi. No, dvě nečekané řešení, vlastně, které zaskočily slovenskou obranu, hlavně ta Kodítková krásná otočka, prostrčení zpátky. Teď to uvidíme. Dva Slováci se neudrželi, vystartovali po jednom hráči a úplně uvolnili Ondřeje Kovařčíka. No, je to přes ruku, prostě je to... Mašín. A zase rychlá akce, Slováci se nestačí vrátit, Kousal, Kolítek a je to gól, Petr Kolítek vrací českému týmu vedení, čas 47:44. Byl to šťastný odraz, ale také Petr Kolítek trefil tu střední spojnici, která natahuje síť brány. Pro Kolítka je to pátý gól v národním týmu. Tam je nejdůležitější ta reakce od našich obránců. Viděli jste, že jsme získali vzadu puk a ta rychlá přihrávka, to posunutí a hlavně ta komunikace se středem a s pravým mantinelem, to bylo rozhodující. Tam se Slováci už nedokázali vrátit, nabízel se tam ještě David Špaček vlastně na tu krátkou střelu. Bylo tam víc možností, Pavel Kousal nakonec zvolil ten puk dostat do předbrankového prostoru a Kolítek se rychle zorientoval. A ještě se tam natahoval Rychlovský. Kousal, Krejčík. Pěkná kombinace a nádherně to zahráli a nakonec je to dorážka Petra Kolítka. Tak i dnes český národní tým využije přesilovku a pokračuje v té sérii přesilovkových zápasů. Petr Kolítek 3-1. Ale tam v tom kutku se hráči někomu smáli, já nevím, kdo to byl, kdo to nedal. Nedal do prázdné brány. Do prázdné brány, dal vlastně tu druhou tyčku a nahrál o tyčku Petru Kolítkovi, který to tam vrátil. Pojďme se podívat. Jo, to bylo asi Rychlovský. Jakub Rychlovský. Jo. A pěkně se mu vysmáli potom tu klubičku. No ale asistence z toho pro Jakuba Rychlovského bude. Rychlovský tyčka Kolítek. To je dobrá souhra. Jako asi ten luxusní, co si budeme povídat. Čas 50:20. Petr Kolítek se zlepšuje na 6 gólů dneska. Zatím nejvydatnější zápas, co se týče branek národním. Nepřevzal přihrávku a toto už nakonec se odráží Kantošim, jenomže ten rozhrál špatně. A je tu Roman Červenka, se svým pokusem dává gól, tak se Roman Červenka přece dočkal. Gól číslo 53. 54krát české a československé hokejové reprezentaci. A když se podíváme na to, jak naši byli postaveni, jak pod modrou čárou Slováky, přecházející modrou čáru v problémech, dokázali okamžitě napadnout, dostat je do těžkých přihrávek. A Roman Červenáka s těma zkušenostma nespěchal hned se zakončením. Počkal si, srovnal si to. Naší třetiny je to Petrovský, ale Petrovickému utíká kotouč ven a slovenští fanoušci nejsou spokojení. Český tým zkontroloval třetí třetinu, kterou vyhrál 3-0 a navazuje na předchozí výhry.